Tak, momentálně se cyklisté seřadí vedle sebe tak, aby jsme měli možnost vidět rozdíl mezi jednotlivými způsoby označení cyklistů a podržení povinné výbavy. A musíte sami porovnat, kdy byste byli schopni jako řidiči projíždějícího vozidla zaregistrovat pohyb cyklisty proti směru. Víte, že úplně na levo se postavila cyklistka, která má na sobě i tu zmiňovanou bundu s aktivními prvky. Uprostřed je cyklista, který nemá žádné reflexní oblečení, nicméně plně vybavené kolo. A úplně vpravo není vůbec vidět cyklistka, která se tam momentálně nachází, bez jakéhokoliv prvku povinné výbavy a bez reflexní doplňky. V podstatě až nyní můžeme říci, že jsme schopni na vzdálenost 40, 30, možná 30 metrů odhadnout i siluetu cyklistky, která na sobě nemá vůbec žádné plné reflexní prvky. Já bych poprosil cyklisty, aby zkusili ukázat znamení odbočení doprava. Vidíte, že už na pouhých, řekněme, 50 metrů od zdroje světla v podstatě nevidí řidič přijíždějícího vozidla, že se před ním cyklista chystá odbočovat. Díky této bundě, kterou vidíte úplně napravo, která je vybavená signalizačním zařízením po změně směru jízdy, tu šanci řidič rozhodně má. Při pohledu zepředu vidíte, že i ta cyklistka, která na sobě nemá vůbec žádné reflexní prvky a i to kolo nesplňuje povinnou výbavu, je relativně viditelná. Nicméně budeme uvažovat, že se pohybujeme v normálním silničním provozu, kde bychom dálkovými světly oslňovali protijedoucí, tudíž je nemůžeme používat neustále. Takže tato situace by byla, řekněme, spíše výjimečná.